Co kdybyste mohli zdvojnásobit rychlost mechanického odstraňování plevele? S aktivním naváděním nářadí integrovaným v traktoru můžete. Vzhledem ke stále přísnějším právním předpisům v oblasti ochrany životního prostředí a nárůstu rezistence plevelů, přináší aktivní navádění nářadí integrované v traktoru velké ekologické a ekonomické výhody. Aby při vysokých rychlostech nedošlo k poškození plodin, jsou traktor i nářadí vedeny individuálně pomocí dvou přijímačů Starfire. Pro zajištění maximální přesnosti je stroj veden kamerou Otto Track Vision. Kamera detekuje řádek a zajišťuje, aby se nářadí nedotýkalo plodin, zejména v polích, které nejsou osázeny systémem Otto Track. Nářadí je posouváno pomocí speciálního hydraulického válce ve spodních ramenech traktoru. To nejen šetří náklady na drahý rám s bočním posuvem, ale zároveň také snižuje hmotnost stroje, což má za následek menší zhutnění půdy. Velkou výhodou je, že si obsluha traktoru může nastavit práh přesnosti. Systém pak automaticky reguluje rychlost traktoru a i při proměnlivých podmínkách trvale udržuje ideální vzdálenost od rostlin. Tento integrovaný systém v kombinaci se stávajícími komponenty John Deere umožňuje traktoru vysokorychlostní mechanické odstraňování plevele a přesné zadávání řádků plodin. Zdvojnásobte svůj výkon a rychlost díky aktivnímu navádění nářadí integrovanému v traktoru. Vysokorychlostní přesné odplevelení. Zdvojnásobte svou rychlost při mechanickém odstraňování plevele pomocí aktivního navádění nářadí integrovaného v traktoru.